Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 19. partu GTA 5. A jo, ten Nigel furt nějak blbne, tak jdem pokračovat v té přípravě na heist, hej? Cože tady máme dál? Ah, yes. Tadyhle ten... to odtahovací auto. Okej. Okay. Jo, mám takový pocit, že to patří tomuhle cápkovi, takže... děkuji. Dobrý. Tak, pojď, Aizle, tak, pojď. A joink. Sakra, ten bude nasraný, až se zbudí. Kurva, toto musí být takhle daleko. Dva kiláky ničeho. Kurva. Ok, fajn, whatever. Já seru na to. Fill your pork hole. Zajímavá reklama. Nice, je tam furt to auto. Go, už jenom kilák, konečně. Jsme už kurva tady. Konečně. Je a uložit. Jo, nice. A. No nic. Tak jo, tohle vypnout. A ještě tu finální přípravu, to je... co sakra. A kdo kurva ví. Je to 3,6 kiláků. Co pak to tu vidím? A on to tam začal dát. No nic. Dobrý. 7 litrů, motherfuckers! Dobrý, ti zajíbaj semka nahoru. A já semka dolů. Oh fuck. O
Oh fuck, shit! Cunt! Cesty! Idioti! Tak jo, dobrý. OK. To jsme si udělali rychlej heist obrněný dodávky. A teďko jdeme se připravit na heist obrněný dodávky. Jej. Jo. Tak fajn, takže... O, tohle? Tohle a tohle. Boom. Easy. Just to say, I got us some headgear for this masquerade balls up. All right, that's everything. I'll call Steve, tell him we're ready to move on this. Okay. Fuck? Co je to jistou klišé? A kdo kurva ví, seru na ně. Tak jo. Tak jdeme asi... I když počkat. A on tu má tadyhle ty dvě. Ok, tak nejdřív na ty vedlejšáky pro Franklina. Tak jo, který první? Barry, jo, to je tenhle cápek! Ten, co má tu trávu. OK, tak to rozhodnopádně chceme. Ty jsou vždycky... top. Schválně, co uvidí Franklin. Fakt, on změnil místo? Hm. Oh, takže my nemůžeme jít na ten heist, takové neuděláme tu misi pro Lestra. Yeah, go fuck yourself. Proč to změnil místo? Tak fajn, co uvidí Franklin? Posledně byli nejdřív pro Michaela Jemsáci. A potom pro Trevora Clowny. Pro Franklina to budou... You like a little warm up? You know, before you go and collect the supplies? Before I what? You know, get the supplies. Can't have a smoke in without smoke. You know, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting. Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me. We're gonna crush them with our resolve. Here. Have a little taste of that. Just a mellow, sophisticated high. Man, it seems a little dry. Can't you see the aliens? Man, what else are you taking? Man, this shit is garbage.
Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me. Crazy motherfucker. To bylo zklamání. Yeah, whatever. To bylo zklamání. OK, tak asi jdeme za panem paparácím. Damn, 2 miliony? To je až kilák 700. A to je za rohem. Schválně se, jak dlouho napíšiš. Kurva drát! Chtěl jsem říct. To prdele, nalez na tu zasranou motorku. Tak nalezeš už, kurva! Bože, jak malej, musí být ve třetí osobě, aby tam mohl vůbec na to nalíst. O čem, že jsem mluvil? Jist. Skvěle se, jak dlouho napíše, kde je ta skurvená tráva. Je pravděpodobně ani za 6 hodin, takže... Fuck 'em. Tak jo, pane paparáco, co tu máme tentokrát, ha? Gaia! Motherfucker, would you stop doing this shit? Oh, wow, it's you. Hey, how's it going, homie? Yeah. Yeah, hey, you seem really incredible lately. Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you want a picture of him. Oh, wait, wasn't he in the men's room? Nah. Oh, shit, I gotta tell you, this is unbelievable. Man, you're not gonna believe this. They want to do a reality series about me. Yeah, it's true, man. I'm gonna be big. I'm gonna be huge, right? It's all about the incredibly glamorous life I lead, huh? Good. Yeah, boy. Oh, yeah, boy. Yeah, except, you know, while I'm doing that, I'm gonna need somebody else to take some shots for me. Nah, I'm cool on that, dog. Oh, come on, dude. Come on, homie. All right, look, this, if you get a chance, right? I mean, there's no rush. Okay. Oh, and what I'll do is I'll send you a list of names and some links so you can see who they are. Right? Yeah, well, whatever, man. All right. Excellent. Yeah. Hey, you know, and I promise you, fame won't change me one bit. Yeah, I was afraid you would say that. I'm good. I'm okay. Wow, everything's good. Mezi odpadky kam patří? Takže tady pro ně teďko budeme i fotit, ha? A já doufal, že to bude další nějaká mise jako předtím. Ouch. Fuck. Oh shit, on napsal. Aha, gotcha. Tak jo, kde jsou? Okej. Jo, ty podle mě budou někde. Ne, tady jen na tom, ale tady dole. Ne na dálnici, OK? Tak jo. Já celý... Já prostě 2 kiláky. A kousek. A tady jen si motorce. Tam už prakticky jsme. Šaj! Dobrý.
Tak jo, kde to bude, kde to bude? Podle mě to bude někde za tadyhle s tou zdí, ale nevím proč. Taková intuice, jo. Jak se tam kurva dostat? Oh. Že on mi taky pošle akorát lokace. No okej, okay, proč ne? Proč ne? Ah, tady je vchod. What the? Pokud mě oči nepletou, tak to je T-34. Oni tu mají motherfucking T-34. Prosím, řekni mi, že můžu dovnitř. Kam jdeš? Ne, ty chceš tady hned do té T-34. No tak, prosím. Ne! Kurva! Šajt! Ok, fajn, whatever. Ty vole, to je hromada trávy. Jakože hromada trávy. Fucking stoner. A do prdele. Ještě jednou. Kurva. Není tady otahový auto? Wow, who changed my ringtone? Hey look man, that car in La Puerta is a fucking hoopty. The engine is fucking shot, man. I'm gonna grab a stash and get the fuck out of here. No, it could be a trap, but I need that car. The movement depends on it. You'll have to push it or something. Are you out of your damn mind? Hey, do it for your state. Do it for freedom. Do it for nature. Ignite the fight. You been igniting the fight too motherfucking much, dawg. Damn. Cesta je jako hnout tadyhle s tím autem? Jo, jedna cesta by tady byla. Shut up. Nemůžu si otáhnout tu T-34? O, to si děláš prdel! Skvělý, takže teďko potřebuju otahový vůz na otahový vůz. Kurva skvělý! Hej, ty tam! Stát! Stát! Kurva stát, říkám, jsem černej a mám pistoli. No tak! Kurva! To mělo být do toho auta. Jak schválně, pomohlo to? No tak. Yes! Dobrý. Díky auto. Já do ajzlu. Sorry, to je 34. A ty auto, jdi do ajzlu. Dobrý, děkuji. Mňouky ruky. Hmm.
Čekal jsem, že po mně půjdou nějaký gangstři, nebo poldové, nebo někdo. Tohle je kurevský zklamání. Ano. Ups. Já to musím pustit. OK. Mom, I've said all there is to say. What? Man, get your ass down here. I'm outside with this junker you made me drag across town. Look, just leave it there. I can't come out now. The satellites. I mean, they're scanning our brains and tracking our heartbeats through the internet. Go now while you still can. Man, I'm wasting my fucking time. No, you're a hero, a green warrior. We're changing lives. Co pak je tak kurevský svět? A, rádio. Dobrý. Jo, nejsem už dost daleko? No proto. Mist? What? Co je kurva teda to hooked? Jak jsem byl zaháklej, celou skurvenou dobu. Yeah, whatever. Tak jo, ještě ty další stašetý trávy. Motorka. Asi se dá být rychlejší. God damn it. Z cesty. Tak chtěl jsem říct, z motorky. Jo, to je o něco rychlejší. Je porost rychlejší. God diggity damn. Fuck. OK, to bylo těsný. Těsnější, než bych chtěl. Tohle to nebylo těsný. To bylo nabourání. Kurva drát. Shit, nemá tady někde Lester tu svoji továrnu? Děláš si prděl už zas? Já myslím, že se tady s tím mostem. Jo, to je ona. Ne, není. Kurva. Ok, nevím kde. Ok, a tady to je... Fuck me, kde to je tady? Může by tohle auto? Nope. Tohle auto? Nope. Oh shit. No, oh, tady to je. Jak příhodný. Who is this? The fool running around after. I found the truck you wanted. Oh, good, good. Now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours. And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there. Fuck. Oh well. Spojím budeme mít trošku toho... Vzrušení. Pro změnu. Jako posledně. Kde nám byla slíbená honička se zákonem a hovno z toho.
Jo, hejzlu, to není jedno z nejrychlejších aut. Co? No to je časový limit, děláš si prdel. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Čelej, Frankline, jeď, jeď, jeď. Kurva, to na to nemá vybrat rychlejší auto. A zase na druhou stranu, aspoň že to jede rychlejší jak to poslední auto, který ani nešlo nastartovat. Tak jo, je to dobrý, všechno v pohodě, čas rost. Tak je to v cajku. Kurva, já to přejel. Já to seru. Tady se na to zase napojím. Jeď. 200 metrů. 100 metrů. Míň jak 100 metrů. A jsme kurva tady, bitches. Is that my pizza? Hell no, fool, it's me. I'm here. Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties. Where you follow? Follow? Man, that's an understatement. But look, don't trip out, we good. Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man. Yeah, well, so... The fuck? Okay, a teďko, jestli se nepletu, tak... Okay, asi se pletu, protože tady někde by se pro něj měla objevit finální mise. Fuck. Třeba se ještě objeví. Tak, no tak. Oh, ona se musí zavolat nebo něco. Fuck it, tak se koukneme, co tady máme za nový gány. Jo. Takže... Co je kurva tohle? Hej, já chci... I killed a dolphin with one of those. Zoom. Ooh, that's one of my favorites. Page down, to je co rajzlu. No není to čipka rolu. Well, the breakdown of society is inevitable, friend. Wow, to je teda zoom. Já nemám nejmenší páru, co to je za gánu. Okej. Aha. The fuck? Okej. Sekera, vobušek nemáme. Oh, jasně. Protože černoši nemůžou být polové. Jasně, chápu. Aha, boxer. Proč si tady můžeme koupit rozbitou flašku za 270, když si můžeme koupit pivo za 5 dolarů a rozbít to? Whatever. You really need a strong stomach to pull that off. Tady, útočná braka, to je novinka. Wait, nemáme už náhodou tadyhle z tu gánu? Jak to, že ještě nemáme v inventáři? Zvláštní. No, ještě nemůžeme mít kulomety. Ani rotočák, goddammit. Hola, fucking muškéta?
Nice. Uh-huh. There's a weapon that'd part the Red Sea. Oh, god damn it, docela nic moc. Mina, sticky bomb. A kanistr. Pár granátů. Celkem nic moc. A ten parchan furt nevolá, furt nepíše, furt. Nic. Oh well. Tak asi to tady pro dnešní epizodu zapíchneme, takže dámy a pánové, tady se už bude všechno pro dnešní epizodu, já doufám, že se vám tady ta epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodno padně to potěší, uvidím se s váma, doufám se nejdřív dalšího partu, kde nám ten bastard už doufám napíše, nebo zavolá, nebo whatever, a když tak půjdeme na tadyhle si paparazovský mise, takže jo. A bude kurevská zábava, takže se máte na co těšit, zatím se mějte a naserte si.